OK, takže čo to dělá, jsem Garak, chcete zavítat vás u dalšího videa a dneska tu opět máme hru Yonka z Arku. Pokud jste neviděli minulý video, určitě se na něj koukněte. Vysvětlil jsem tam strašně moc věcí o hře, takže pokud je to poprvé, co vidíte tuhle hru, tak si určitě pustíte první díl, protože tam jsem to celkem dost vysvětloval, oč jde a vysvětlovali jsme si tam hodně základů. Pokud se vám video bude líbit, určitě dejte like, napište mi nějaký komentář, napište mi hezký komentář, mě to určitě potěší, nebo mi napište nějakou kritiku, co bych mohl zlepšit. Sám o sobě vím, že bych mohl zlepšit svůj rytmus vydávání videí, protože občas vydám video za týden, občas vydám 4 videa za týden, pak měsíc nenatáčím a je v tom naprostý chaos. No, já ještě než na to půjdem, tak já si pustím stopky, jelikož já si úplně nejsem jistý, jak dlouhý chci, aby ty díly byly, protože třeba pátá mise, si myslím, nebo pátá kampaň, nebo jak by jsem to mohl nazvat, je snad třeba 6 hodin dlouhá, takže to nebude určitě na jeden zátah. Tuhle druhou misi bychom si na jeden zátah mohli dát, možná ji rozdělím na dva díly, uvidím. A ještě v miniaturách, aby jsem to trošku vysvětlil, tak tam vlastně bude M1, 2, 3, nevím, a to vlastně znamená mise 1 a tak, a pak tam bude hashtag, jaký je to díl, takže tam bude třeba M1, hashtag 1, to znamená mise první díl, pak tam bude M2, hashtag 2, to je druhá mise, druhý díl, pak tam bude M2, hashtag 3, a to bude druhá mise pořád, třeba teďka nevím, jak to bude, jestli stihnem, a hashtag 3, jakoby třetí pár, tak doufám, že to chápete, doufám, že jsem se do toho nějak nezamotoval a neudělal jsem vám v tom akorát chaos. A co jsem ještě chtěl říct, určitě pokud víte o někom celkově, kdo by měl zájem o můj kanál, kde natáčím ten Warcraft, Dead Island, který už máme skoro dotočený, Tomb Raidera, ten mě teda moc osobně nebaví ani vás, jak jsem koukal, a teď ještě tady tu Johanku Sarku, tak určitě to sdílejte, pošlete mu to, budu moc rád a myslím si, že asi můžeme jít na to. A rozhodl jsem se, v minulém díle jsem se vás ptal v anketě, ale já jsem to video ještě nevydal, já to natáčím dřív, ale víte jak, jestli mám překládat ty texty, co si mezi sebou v podstatě píšou. Já se budu snažit, omlouvám se za lámanou angličtinu, bude to asi trvat o hodně díl, než by to normálně trvalo, kdybychom to celý přeskočili, ale já to nechci úplně přeskakovat. Ne, že by to byly nějak ty rozhovory důležitý, ale nechci zase, aby to byla jenom gameplayová část, kde vlastně ten příběh, i když tam skoro žádný, jakoby v podstatě není, úplně přešli a jenom bojovali a to by nemělo podle mě až tak velký smysl, takže to tak uděláme. Já si to teda načtu. Tak. A máme tu misi druhou, Mission 2, Imperial Counterattack. Takže imperiální counterattack, to je jakoby protiútok, nebo takhle bych to asi přečet. Tak, jdem na to. Mademoiselle, jeden z francouzských foremost generálu, já to slovíčko, tyjo. Já ho znám, ale teď nevím, jak bych ho přeložil. Bastard Orlánský, to je ten, co spravuje tohle město Orláns, vás očekává u městské radnice. Prosím, pojďte se mnou. Tak, OK. Tak, koukneme se samozřejmě na background. Tady je ten příběh, jestli to někoho zajímá, já to rychle přeto, tohle si nebudem číst ani to překládat. Tak, potkejte bastarda Orlánského v městské radnici a bastard Orlánský musí zůstat naživu. Tak, tady už můžete trošku vidět i mapu. Tyhle objektivy teda uděláme, objectives. Tam se ještě budou podle mě další nacházet, až se dál v týmy si posuneme. Můžete vidět, že totálně, co jsme nahráli na téhle hře nebo na tomhle saveu, tak je 25 minut. Takže na konci budeme moc vidět, jak dlouho jsme vlastně ten let's play celkově točili, což je super. Tak, máme tady Orlán, to je naše město samozřejmě, pak tady máme dvě vesničky, které budeme muset dobít, předpokládám. A máme tu Johanku z Arku a Žána do Mece. Já mu říkám Žán, i když to asi Žán nemá být. Tu 3D mapu, já popravdě nejsem fanoušek toho, mně se víc líbí tohle. Tady ta ikonka vlastně znamená pekař, nebo jak bych to mohl nazvat. Tam si kupujete jídlo. No, myslím, že si tam kupujete jenom jídlo. A je to vlastně dobrý v tom, že pak si můžete doplňovat i životy, nebo životy svým jednotkám. Tady trošku můžete vidět, že tady je moje hlavní postava, tady je samozřejmě mec. To trošku zakrývá, ale tady je jakoby kovadlina a to je kovář. Tady je kasárna, nevím, proč je to zrovna takhle udělaný ta kasárna. Nevím. A
Tady je znak města, vesniček, to už jsme viděli. Tak, a to by bylo všechno, takže jdeme s tím mecem za Orleánem. Tak, já si tady pomůžu s tímhletím, že se tady budu takhle probugovávat. A ještě než, jakoby, se pak posunu v tom útoku, v té misi, tak já tady to město projdu, protože můžete vidět, že jsou tady všude krabice. A to se hodí, protože dostanu z těch krabic strašně moc jídla, což, kdo by to nechtěl samozřejmě. A to až budu dělat, já se vám tady ještě jednou to řeknu, tak já to asi udělám jakoby v nějakým rychlým módu. Já si to tady nějak zrychlím to video, aby jsme tady třeba 20, no to asi nebude 20 minut, tak 10-15 minut neběhal kolem města. Já ani nevím, o čem bych asi v té době povídal, takže tak přeskočíme. Tak, tady Bastard Orleánský, OK. Tak můžete slyšet, že někde třeba na začátku té mise bych řekl, že tam ten dubbing nebyl. Nepamatuju si to, myslím, že tam nebyl. A teď můžete slyšet, že tam zase ten dubbing je, což je celkem zajímavý. Já si myslím, že ty výváři té hry neměli dost času a dost peněz na to, aby udělali tu hru, což je celkem škoda. Podle mě, já jsem se o tom teda nic nezjišťoval, ale ty vydavatelé na ně tlačili. Tak, mademoiselle, dovolte mi vás představit Bastardu Orleánskému. Ty musí být Johanka, well met, rád tě poznávám, jsem Bastard Orleánský. Jsem tady, abych ochránil Dauphina, to je ten, jak bude korunovaný, to je Dauphin, to jo. Já budu říkat prince zatím, nebo má být korunovaný na krále. A and to rid gentle France, jo, a zbavit se francouzských agresorů, teda zbavit se z Francie anglických agresorů, protože prostě je vyhnat ze země, tak. Mezitím, co tady budu projednávat strategie s Jean de Metzem, prosím, navštiv kovárnu a obchod v Orleánu. Ten obchod je asi ten obchod s tím jídlem, to má být. Nabízejí mnoho věcí, nebo goods, zboží, které ti můžou být užitečné v tvé budoucí střetnutí, v tvém budoucím střetnutí, OK. Tak, vy jste tady teda probírejte. Tak, vidíte, že máme nový úkol vlevo nahoře, navštívit kovárnu a shop v Orleánu. Tak, tady je ta část, kde jsem vám říkal, že v on má u sebe šípy, to jsem si mohl dát k Johance v minulém díle, ještě nevadí. My mu teď vlastně nic nemůžeme dávat, což je celkem na prd. Vylepšit mu taky, jo to můžeme, tak to uděláme. Dám to takhle na stovku aspoň. Já už se za to zasekávám lidi. Teď bude ta část, kde to vlastně dám takový speedrun malej tady a za chvilku budu zpátky. Jinak, sice to teď moc dlouho nebylo, co to tady takhle speedrunovalo, ale chtěl jsem vám říct pár věcí. Občas tady jsou takhle lidi, jak vidíte ty bílé tečky na mapě, to jsou vesničani, s kterými si můžete promluvit a občas říkají takové zajímavé věci. Třeba tady jsou zničené schody a u jiných zničených schodů, tak tam je týpek, který vám něco vypráví, takže když na ně náhodou narazím, tak se vám ozvu. Možná to je tady zrovna, takže já to ani nebudu zrychlovat. A přečteme si a poslechneme si, co nám chce říct. Tak můžete vidět, jak je tady Tom Cruiser. Ne, Thierry Cruiser, OK. Maza, no to nebudu ani zkoušet vyslovit to francouzský. Útok a assault bych jako přepadení, nevím. Angličanů a Burgundianů seriously, vážně zničili naše zdi. Nebo poničili. A kdybyste nevěděli, kdo jsou Burgundiani, tak to jsou vlastně druhá půlka Francie, která se přidala vlastně k Angličanům. To byl nějaký rod, myslím, nebo něco takového. A chtěli vlastně svrhnout asi toho Karla VII. A chtěli vládnout místo něho. Oni, pokud vím, tak ovládali tu severovýchodní část Francie. Já si teď nejsem popravdě moc jistý. A tak jdeme dál překládat. Tyjo, tak tohle vůbec nevím, jak přežít. Although
i když se to stalo, možná bych takhle to přeložil, před dvěma noci my jsme už manage udělali představení a posílení našich zdí. Nicméně naše schody jsou pořád v opravě. OK. Tak, to jsme si přečetli. Já si myslím, že tady ještě nějaký jeden týpeček, který si se mnou bude chtít promluvit. Myslím, že to je u hlavního stromu uprostřed tohohle městečka, takže až u něj budu, tak se zase vrátím a poslechneme si, co nám chce říct. Tak tohle myslím, že je on. A ještě minule, když jsem byl u tamto týpka, tak jsem vám chtěl v podstatě říct to, tak buďte když tak ohlední na to, že ta kamera tady v té Johance není zrovna tak nejlepší, takže možná když nějaký barel nebo nějakou bednu nějaký si nevšimnu, tak hned nevyvádějte. A tady je já nevím, jak bych přečetl to jméno ani, Mekir Houlír, to zní vtipně. Tak co nám chceš říct? Byl jsem svědkem narození mnoho let, Spring, doufám, že to je, není to jaro, ne? Tady v Orleánu a přežil jsem obě dobré i špatné tidings. Co je tidings, tyjo? Ta moje angličtina. Nech mě ukázat ti něco. Tenhle strom, pamatuji si, když byl jenom sapling. Když byl jenom sapling, jak se tam zase říká, no. Tak já doufám, že vy víte, co je sapling. Sazenice bych možná, to není sapling, nebo je? No, určitě to všichni znáte z Minecraftu. Jak čas šel dále, tenhle strom zestárnul gracefully. To nevím, jak přeložit doslovně zase, ale zestárnul úžasně. Bohužel, to samé nemůžeme říct o mé deby, to taky nevím, co je to slovo, kondici. Takže ty jsi zestárl a jsi na tom špatně, no. Dlouho čekám na ten den, když zase jednou zavládne mír v našem kraji, nebo v našem státě, country. A že budu moc dále vidět ten strom stát do toho dne, než půjdu k odpočinku, nebo v podstatě než umře. No. Tak to by bylo. To jsme se s tímhle týpkem promluvili. Doufám, že ta moje angličtina fakt není až tak hrozná, ale nedá se nic dělat, lidi. Aspoň si to takhle budu krásně procvičovat. A já jdu teda dál. Prozkoumali jsme čtvrtinku města, bych řekl. Takže to bude ještě celkem nějakou dobu trvat a tak já se vám zase ozvu. Tak, tady máme dalšího týpka, s kterým můžeme mluvit. Jmenuje se Strážce brány. My si s ním promluvíme a zapamatujte si toho týpka, protože já si myslím, že ho rádi mít nebudete.
Bonjour, to je asi dobrý den. Myslím, bonjour, to je taky ten klasický pozdrav z francouzštiny. Opravujeme hradní brány. V posledním jejich útoku anglické svině poničili naše drawbridges. To je tamhle to v dálce, jak vidíte, takový ten zvedací most. Nebo, no, zvedací most. Bude to trvat několik dní, než opravíme restore. Ale nemůže to být zvednuté do té doby, než budou opraveny, nebo opravy kompletní. No, tohle si zkuste teda zapamatovat, tak vám říkám. A uvidíme. No, tady ještě je to bednička, takže já si pro ní půjdu. Můžete vidět, že můj inventář, jsem nechtěl sníst, se docela dost zvětšil. Já si to tady teda trošku upravím. Jelikož tenhle meč budem prodávat, tak ho dám sem. Jablíčka si dáme semka, dáme sem nějaký tyhle ty malý chleby. Já si myslím, že ty malý ani nebudu chtít možná. Já budu používat ty velký chleby. Teď jde ještě o to, že máme malý celkem level a já si dám taky s Johankou aspoň na těch 120 ten její život. No, já si myslím, že takhle by to bylo dobrý. Máme aspoň trošku pořádku. A teď se můžeme vydat na tady na hradby. Jak jste si mohli všimnout tady v inventáři, tak tu máme šipky do kuše. Já pravdě moc kuš nemám rád a nepoužívám, ale necháme si ty šípy. A tady to je úplně, tohle má cenu zlata, lidi. Jsou to ohnivé šípy, které jsou overpowered jak svině. A teďka, když na to koukám, tak přemýšlím, jestli mám vzít tyhle ty lukostřelce, protože, ne, já je nevím, oni budou dobrou návnadou. jestli mám vzít, protože tady budou rozcupovaný v podstatě. Tak. Si pamatuju dobře, tak tady byly někde šípy. Jop. 15. Tak. Jinak doufám, že vás to video zatím baví. Když kouknu na časováč, tak tam mám 19 minut. I když ještě než jsem opustil, tak jsem kecal nějakou dobu. Tak tady, když si takhle pospíšíme, když použijeme tenhle bug a trošku se tam prospamujeme, tak tam dojdeme rychlejš. Nebo nevím, jestli se mi to jenom zdá. Tak. Otevřeme čestu. Tahle černá česta většinou má v sobě zbraně. A máme tady meč pro mece. No, já si myslím, že ho teď asi používat určitě nebudeme. Tak, tohle je super. A ten meč mu... Ne, to je pro... Ne, Jean de Metz, ok. Tomu teď nějakou dobu celkem dlouho nebudeme moc dát, takže si ho tady budeme nechávat v tom inventáři. Já teďka dojdu tady k... No. Já tady dojdu ke kováři, koupíme si nějaký zápalný šípy, půjdeme si nakoupit nějaký jídlo a já uvidíte, rozjede se to tady, lidi, rozjede se to tady. Tak, a proč jsem říkal, že mají ty ohnivý šípy cenu zlata, tak to je tím, že můžete spamovat na nepřátele a mají strašnou sílu, že to ty nepřátele zabije skoro na třeba na 2, na 3 rány. Proto je dobrý a hlavně neútočí na jeden cíl, ale to plošný damage, takže to je super. Vítejte ve mém skromném workshopu. Jsem Acha Achard. Jsem lokální nebo místní kovář. Dělač nebo maker, tvořitel fajnových zbraní a armoru. Prosím, feel free. Nestyď se a koukni se kolem. Oh, to si můžu koupit. No tak to si chci koupit. A kolik to stojí? 3000. Ha, kámo. Já ti prodám za první tenhle meč. A tohle, doufám, že to tady budeš ještě mít. To je medium armor pro Johanku. Jo, to chci. Ale jelikož mám málo zlata, tak já si nejdřív tady nakoupím šípy. Jo, a to ještě 5 šípů stojí 500. Takže jeden šíp stojí 100 goldů, takže jako... No, a tady 5 šípů stojí 100, ty jo, tady to nepotřebujeme. No, já jsem si naspamoval teda ty šípy. A teďka, lidi, poslední věc, co jdem udělat, jdem navštívit ten obchod dole a
peklo na zemi se rozpoutá. Já si teda ještě quick savenu hru. Tak. Podle toho, jak na to koukám, tak si myslím, že bychom tenhle díl mohli zvládnout do jednoho partu, protože já bych chtěl dělat nejdíl třeba hodinový ty videa, protože to si myslím, že je ještě koukatelný. Tak, koho pak tu máme? Máme tu Giles Tolot. Zdravím, jsem Giles Tolot. K vašim službám. Nesu Kerry. Mám nejčerstvější produkty abych vám pomohl při boji s vašema válečnýma zraněníma. Feel free to look around. Zase. Tak já si ty jablka teď nechám, protože já si myslím, že bych to mohl spamovat. A nic se kupovat nebudeme. Teď se s náma rozloučila a ignorovala. A teď musíme rychle běžet, lidi. Teď úplně největší sprinty. A jsou tady. Damn. A tohle je hrdina, který má taky ty speciální útoky, jak jsem vám říkal. A ty, když máte jednotky, tak oni vám to začnou spamovat ty útoky a vaše jednotky chcípají jedna po druhý. Tak, to je Jean de Paul. To si pamatujte, ten s náma bude hodně dlouho, pokud se nepletu. Treacherous French. Treacherous, to nevím, zrádní možná. Treacherous, nevím, co je to za slovíčko. Nejsem úplně nejlepší v angličtině. Mám to vlastně jenom ze základky. Francouzi. Jste unwilling. Jste neochotní akceptovat vládu, já jsem to slyšel, přeskočil, našeho krále. Proto ty a všichni vaši bezcenní občané Orleánu budou trpět pod hněvem našeho nadřazeného anglického, ne, nad naší nadřazenou anglickou silou. OK? Pospěšte si, muži. Storm the entrance. Zaplavte, bych řekl, vchody, nebo ten vchod tu do té brány. Vstupte a hledejte hlavní radnici. Musíme zničit jejich válečné plány, zabít jakékoliv francouze, contemptible, to taky nevím, co je za slovíčko, francouze, které najdete na cestě. Vojáky nebo jiné. To byl hrozný překlad, ale tak aspoň trošku jste pochopili. Já nevím, jaká věková kategorie se na mě právě kouká, proto to překládám. A to je přesně to, co jsem vám říkal, lidi. Můžete vidět, že ta brána, zatracená brána je otevřená. Jo, teď se nám tady píše rada, že válečníci se sem hrnou. Tak pojďte po mně, pojďte, nezabijte mi žádný ty lidi. Tak, já to udělám takhle. Ale to jsem chtěl. Teď možná můžete vidět, proč jsou super ty ohnivý šípy. Tak můžete vidět, že mi... Já si teda F5 ještě uložím. Au. Můžete vidět, že tady jsou i ty burgundiani, jak o nich mluvili. Ty vole, vy jste se mi rozutekli úplně po celém městě, to se mi nelíbí, týpci. Hlavně mi nezabijejte to, tady lidi. No, co děláte? Dobrý, tady ty jsou na mě nastaklí. Ale tamhle ještě běhají to, tak já půjdu za nima. Oni mě snad všichni budou následovat. Hele! Hey boys, what are you doing here? Guys, come. Koukejte, já se tady teď zabarikádu tady do té malé uličky. A to je celkem výhodný pro mě. No, mi to aspoň přijde. Sice teda moc nic nevidíme. Oj. Koukejte, teď použiju šíp. Šíp. Můžete vidět, že ten jeden týpeček se nám sekl u brány, to je úplně super. Protože vy teď vlastně máte možnost. Děláš si srandu, meci.
celou dobu jsme měli pomáhat a teď jako co to je jako. No, já teda to zkusím vyrašovat, já si mu šípy a přespamujeme toho našeho týpečka. Doufám, že jdou za mnou, dobrý. Tak, můžete vidět, že jsme tady dostali medailonek, amulet našeho pána, to mluví o bohovi, který vám nabízí obranný bonus, když ho nosíte o 10, což je úplně super. Co když vyjdu, pořád se tady stýká, protože on jinak uteče, když na něj teď nezautočíte, takže já na něj jdu, doufám, že když už jsem takhle v boji, že mi nemůže zdrhnout. Tak, můžete vidět, že je o dost silnější než tyhle lamy kolem. A můžete vidět ten jeho speciální útok, co tady udělal. Oj. Tak, jste zachráněno. Umřelo jim jich teda 10, což minule mi jich umřelo, když jsem hrál sám míň o dost. Tak já si vemu jablíčko. Koukejte. Počkejte. Tak. A je úplně bez zebrany, když na něj střílím šípečky. Tak, to je nice. Mě ještě jednou ani netrefil, což je super. Myslím tím jeho speciálním útokem, protože to by bolelo. Já vám ukážu, já si takhle dám. Tak on ho teď nepoužívá. Nice. Super. Tak, co nám řekneš? Vy zatracení vazalové, podcenili jsme vaše worthless, ničem, ne, to není ničem, to je bezcenný scam, to je zprosté slovo, to nebudu radši překládat, tentokrát vrátíme se a budete všichni trpět. Nice, týpeček utek a dostali jsme, wow, s viditelně velkou silou tento amulet může boostnout nositeli sílu o 10. Takže můžete vidět, že místo 20 síly máme 30 sílu. Wow. Získali jsme kolik? My jsme měli 4 level. 5, 6, 7. Získali jsme tolik levelů. Já si dám teda ten život na 100, abych na to nezapomněl. To je takový hlavní. Energy points nepotřebuju, jablk máme dost, jak říkám. Dáme si dexterity. Já bych si dal nejdřív tu sílu, naspamujem si ji. Můžeme mít další BBB útok. Rush attack, to je tady to. To je super. A všichni anglické forces zmizely, nevím, co to tam bylo. Super. Tak já vám teď ukážu ten super, co teď můžeme dělat. Wow, to je úplně cool podle mě. Tak vrátíme se za mecem, máme asi zavřít bránu, jak nám říkali v úkolu. Protože vy právě můžete zavřít tu bránu a nemusíte chodit za tím týpkem a on vám uteče, ale takhle jsem si získal level, porazili jsme ho a ještě ten amulet. Jo, přesně, brány jsou zavřené a anglické jednotky nemůžou dále vniknout do Orleánu. Ok, bojí se, že toho nebude konec a mám se s ním setkat u hlavní haly, jakoby. Tak já už můžu mluvit s tím mecem, takže já mu hodím tady mečák. Vemu si, tady si vemu určitě tohle, tohle si taky vemu. Hodíme mu tady šipky, který já nechci. Tak, ok, šípu máme dost, jak koukám. Já bych mu asi mohl naházet i nějaký jídlo. Já mu hodím tady i ty koblihy. Tak, ok. Tak, já si to tady takhle upravím, aby to vypadalo hezky v tom inventáři. A jdu ještě teda zatím tady za kovářem. Prodáme mu ten meč, mecovo. My bychom si mohli koupit brnění, já nevím, kolik jsem si udělal peněz. Kolik mám? O, dostali jsme 20 explosive arrows, super. Jsem si nepřečet a nic mi říkal, nevadí. Tak, máme málo peněz. Aha, tak to si asi nic kupovat nemůžeme, máme jenom tisícovku. A šípy fakt prodávat nehodlám, protože to se nevyplatí. Ok, jdem za tím bastardem orlánským. Můžete vidět, že ty lidi všichni tady zdrhli doleva, nebo pro mě je to takhle vlevo, když jsem otočený doprava nahoře na mapě, do města tady, toho koutu. Můžete vidět, že jich je tam strašně moc. Umřelo mi 10 z 18 lidí, to je dost. Minule, když jsem to hrál, tak mi jich umřelo snad 5 nebo nějak tak, ale
To jsem taky tak utekli a oni jsou pokaždý jinak rozložený ty vesničani. Nebo měšťani. Bojím se... I když jsme prokoukli nepřátelské plány, záměry, je to jenom na chvilku. Já to možná úplně blbě překládám. Možná já to budu překládat podle svýho lidí. Já nevím, co je třeba amassing zase. Ani nevím, jak se to čte. Jako možná chystají zase útok ze Siege Weapons nebo Siege Machines a jednotkami a budou se pokoušet znova vstoupit do Orlánu pomocí silou zatímco my mluvíme. Ano, to znamená, že budou chtít asi děla, že budou mít děla nebo nějaký takový, který můžou ničit hradby a brány. Tak. Vedle města nebo byli further along the path. Cesta, která tady vede, tak tam jsou dvě městečka. Tady jsou ty jména, ty nebudu ani překládat radši. Nemůžeme si být jistí, ale bylo by lepší být safe, bylo by lepší být připravený v bezpečí, než aby jsme pak kvitovali. Eliminují všechny nepřátelé, kteří okupují tyto dvě města. Nesmíme jim dovolit, aby se nepřátelé zhlukovali a měli víc resources. Resources, jak se tomu říká. Zásob. No, abych to předložil zásob asi. Tak koukám, že 33 minut. Já si myslím, že je to tak akorát do té hodinky, že to ještě tak 15-20 minut nejmín bude. Nevím, jak rychle teda dobiju ty města, ale jak jste mohli vidět, nevím, kolik jsem těch šípů využil. Asi jsem vystřelil třeba nejmín 20x, 30x, ale že jsou overpowered jak svině. Takže to je super. Jelikož já vím, že oni ty nepřátelé sami nezautočí, že je to všechno skriptovaný, tak já tu bránu ani zavírat nebudu a stejně tam máme mece, když tak nám mec umře, no co. Tak já se tady takhle budu bukovat po stranách. Tak. A první na co jdeme, tak jsou tady ty... Můžete vidět, že ten útok, když na mě zautočí, se přeruší. Tak teď jsem to udělal úplně blbě, no. Tak teď zase. A teď je ten lukostřelec, který jsem chtěl předtím zabít, protože jsem právě čekal, že udělá něco takového. Au. Když používáte tu F3 na to automatické jezení, tak je to asi lepší, protože já si myslím, že vám to doplní životy přesně kolik potřebujete. Tím myslím, že když potřebujete 50 života, tak vám to sní ten malý chleba, který vám doplňuje za 50 života a tak. Že vám to třeba nedá úplně to nejlepší, co nepotřebujete prostě. Takže... Aspoň doufám, že to tak teda dělá. Já se kouknu tady dozadu, i když tady jsou ještě někde ty lukostřelci, myslím, na jedné straně. Jestli tady je něco, co by se nám mohlo hodit. Vypadá to, že ne. A ty lukostřelci ani neví, že jsem tady. Nice. Tak, to by bylo. Osvobodili jsme další vesničku. A Jean Demet dostal nový level. To je nice, já jsem mu chtěl tady vlastně doplnit pár věcí. Tak dáme mu sílu, dáme mu další BBB útok, jasný. I rush attack se nauč, kámo. Tak, co máme tady? Divine, to je ten nekončící, ne? Nebo něco? Divine. Nevím. Manifestace našeho pána a v smrtelné... soil podobě, nebo jak bych to mohl přeložit. Tento amulet... ensures, zaručuje asi ensures nebo co ensures, nevím, že nositelová morálka nikdy nebude příliš nízká. Já jsem nikdy nepochopil tu morálku, jestli ty jednotky pak líp bojujou, nebo jak funguje ta morálka v téhle hře, protože nevím, já to nikdy nepochopil, protože ty jednotky jsou pořád stejně blbý v podstatě, takže nevím, proč by to člověk měl vůbec řešit. Au, au. Tak, tady to můžete vidět, že je lehká pěchota Angličanů. Tady ty rytíři jsou těžká pěchota Angličanů. No, a...
takový ty týpci, jak vypadali, že mají na sobě sluchátka, tak to jsou Burgundiani a to byla jejich lehká pěchota. S těžkou pěchotou Burgundianů a lučišníkama se celkem dlouho ještě nesetkáme. Pokud si to pamatuju teda dobře. Kámo. Tak. My bychom samozřejmě mohli tamhle ty jednotky třeba nechat, ale já se je chci zabít, jelikož XP, že ano. Mně se třeba strašně líbí to brnění tady těch Angličanů, jestli ho vidíte. Jak je krásně pozlacený, to je úplně krásný podle mě. Au. Ty vole. A můžete si i všimnout, že já nevím, jestli to je tím, jakože má být víc zkušení, když jsou to generálové, ale on víc používá ten štít a je prostě chytřejší, nebo mi to aspoň přijde, než ty jeho, než ta jeho skupina prostě. Tak, tady taky vzadu nic není. Ok, já se tady teda budu probugovávat takhle kolem tohohle. Já mám teda pocit, že to je rychlejší. Jo, je to rychlejší. Ty vole, vás tady je hoši. Nice. Tak to by bylo, to už jsme jich pár zabili. A to je na tom nejhorší, že oni nepřestanou utíkat, pak když jsou daleko od vás, tak vám ty útoky přerušou. Vidíte třeba teďka. A málem mi zase útek. Au, au, au. Tak. Můžete vidět, já jsem sám s Johankou, nemám žádný jednotky, ty jednotky jsou stejně jenom přítěž a pak vám žerou jídlo. A zvládám to. Občas mě teda hitnou. Snažím se, aby se to nedělo, ale no co, jsem taky jen člověk, že ano. Tak, už vás to moc není. Vác, vác. A je po vás. Tak. Tady taky nic nebylo. Já jsem trošku zmatený z těch věcí, co tady jsou a nejsou, protože tady na té mapě, nebo tenhle kus mapy bude ještě použitej jednou v další kampani. Nice. Tak, já jsem ho chtěl dostat na zemi, ale moc se mi to nepovedlo. Tak, já většinou vždycky chodím tam doprava, kde je ta jakoby vesnička, ale dneska, jelikož natáčím, tak bych mohl udělat trošku změnu a půjdem tady doleva. Oh, level up. Ty levely jdou teď opravdu rychle. Tak, já se to zase hodím tady do síly. 45, super. Hele, já mám takový plán, já si tady nalákám na sebe strašně moc lidí. Tady rychle naspamuju ty lučišníky. Koukejtel. Teď jestli se mi to povede, tak to bude úplně superový. Tak se mi to nepovedlo, tyjo, já jsem se na vás naštval a použiju své ohnivé šípy. Tak doufám, že ten gameplay je aspoň trošku zajímavý a že úplně neumíráte nudou. Protože mě osobně to celkem jako baví. A už dlouho jsem to chtěl natočit, takže jsem rád, že to teď natáčím. Tak. Uděláme si větší místo v inventáři, jak jsem si tam dal ty šípy. A tady můžete vidět, že zatím konec mapy a že ta mapa vypadá tak divně. A to je právě tím, že ta mapa je pak ještě jednou použitá, teď je to tady teda odřízlý. Protože já si myslím, že by vám hned jakoby takhle velký mapy nemohli dávat. Bro, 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 co děláte sakra? Já chci zabít ty lučišníky, blbý. Tak dobrý, teď jsi natáhl šíp, teď už mi neutečeš. Au, au, au. Nice. Bác a je po něm. Ještě tady jeden. Tak, tamhle na konci něco je, pokud se nemýlím. Jo, je to dost rychlejší. A teď nevím, jestli to je rychlejší jenom. Ne, je to rychlejší i. Mně to přijde rychlejší, když mám takhle vytáhlej ten luk, jakoby. Nevím, nevím. Tak. Nebudeme ztrácet čas a rychle se tady prospeedrunujeme. Tak. Tady jde na ten kopec vylez, co jsem zjistil nedávno, protože já jsem vždycky tady teda takhle nikdy nešel a právě to bylo, když jsem to hrál naposled, myslím, a jsem právě takhle se probugovával po straně a najednou mě to pustilo semka a tady je takhle výhled malej. Potom se tam teda schovával i v dalších kmisích nepřátelé.
Nice. Tak to by bylo. Jak můžete vidět, poslední městečko, pak se vrátíme do hradu a ještě prozradím, že na nás teda ještě jednou zautočí. Tak koukám, 41 minut. To je fakt akorát tý hoďky, no. Tak, Filip Essendin, no. Doufám, že naše commanders, vedoucí velitelé se brzy vrátí. Já projednou. Anxiously, co to znamená? Čekám, až prospekti of looting and pillaging Orleans. Prostě chce přepadnout Orlán a pillaging, to je neloupění, to je zase ty český slova lidi. Jakoby nájezd. Jakoby, jak vyrabujou všechno a tak. OK. V skutku. Jak jsme failed, tyjo. Taky lehký slovíčko. Neuspěli v capture. Capture je chytit. Jakoby, když jsme nezabrali asi Orlán v tento čas, nebo minule prostě, naši generálové sešli re-equip themselves, jakoby vybavit. Ano, tento čas věřím, že přinesou battery of siege weapon, přinesou prostě obléhací kanony a budeme lépe připravený na druhé krveprolití. OK, tyjo, to mi dává zabrat lidi, ta angličtina. Nepřátelé se vrátí brzy. OK. Máme se vrátit potom zpátky nejrychlejš, co můžeme. A naši nepřátelé se vrátí s kanonama. Takže se na to musíme připravit. Tak já si tady takhle vystřílím nejdřív ty lučišníky. Protože to podle mě lehčí způsob je takhle vystřílet, než když se za nima honím s mečem jak blbec. No pojďte. Nice. Tak, to by bylo. Poslední vojáček. A vesnici máme dobytou. A můžete vidět, že když ty vesnice dobijeme, tak tady vlastně nejsou žádný vesničané. Tohle by mělo... Jo, tak nestíhám překládat. Tak počkejte. Kvalita krve a železo dohromady zaručuje nositeli útočnou sílu, když používá energy attack, to je ty heavy attack, jak my používáme. Increase energy attack damage by 20%, takže o 20% máme větší útok těchhletích pravých útoků. OK. Tak řekl, že už by se měl být ready na protiútok. A, nebo na obranu, pardon. A říkal ještě předtím, že když se vrátí, tak uvidí jenom své mrtvé spolubojovníky a měl by to snížit jejich morálku v podstatě. Tak já si vezmu ještě tyhle dvě ňaminky jídlo. Můžete vidět, že ten inventář máme plný. Chci říct tohle. Není to normální mít takhle většinou plný inventář. Já se nechci teda chlubit, ale to je tím, podle mě, že já už vím, jak tu hru hrát a myslím si osobně, že mi to dost jde, tahle hra. Takže tak. Tak, to jsem se nechtěl. Jo, my už tady můžeme hrát vlastně za mece. To jsem zapomněl zmínit, že my se můžeme přepínat takhle mezi dvěma postavami a můžete vidět, že on má takovýhle speciální útoky. To asi zajímá nejvíc lidí, podle mě. A nevím, co zajímavého na něm. To je úplně stejný, akorát můžete vidět, že je rychlejší. A nevím,
tady ještě tenhle útok. Tak z Janku se tady jdem vrátit. Doufám, že jsme tady nic nenechali. A já se vrátím, až tam dojdu. Tak, koukám na čas, jsme zpátky, máme 50 minut, já si myslím, že to bude fakt akorát. Já teda už tu bránu asi zavřu. A jdem zpátky za Orleánem, co nám řekne. 52, to by mi mohlo stačit, třetí mise, tyjo. Tam asi ty ohnivý šípy v třetí misi potřebovat nebudeme, tam není ani kovárna, ale 52 to mi bude stačit, ok. A šípu máme taky dost, bych řekl. Takže to by neměl být žádný problém. Tak, tamhle vidím, že jsem tady z těch mrtvol něco nesebral, jak jsem tady spamoval ty šípy. Nevadí, kolik máme peněz? Tyjo, tak já jdu ještě tamhle za kovářem, protože já potřebuji nutně vidět Johanky brnění. Tyjo, jak se to dělalo? Já si to uložím radši, já jsem si to dlouho neukládal. A já teď tady proklikám všechny tlačítka. Tak, dobrý, to jsem nechtěl. No. Můžete vidět takhle tu mapu ještě napravo. Já jsem teď chtěl udělat to, že ono nějak šlo. Pokud se nemýlím, aby jsme se koukli na postavu jinou. Jakoby, ne jinou, aby jsme se koukli zepředu na tu Johanku, ale já teď absolutně nevím, jak se to dělá. Já tady teď mačkám úplně všechno možný na klávesnici. Nevím, to je jedno. Tak. Co máš pro mě, kámo? Aha, tak ne, já musím nejdřív věci tady předat našemu milovanému meci. Tak, takhle ti to naházím, tenhle chleba ti taky naházím. Máš level, nemáš level. Tak. Co mám Bastard Orlánský? Má pěkný prd. Nevím ani, proč mu dali možnost tady range weapons. Možná plánovali, že za ní pak budete moc hrát, ale za ní hrát nejde, takže luk a šípy u něj jsou naprostou zbytečností. Tak, jak to máme tady? Tak, tobě to uděláme takhle. Tobě dáme tady první lineu těch chlebíků. Nebo těch malých chlebů. Já bych tomu říkal houska, oni mají small bread, no. Tak, dáme ti tady dvě liney chlebů, toho velkého. OK. Tak, tohle si nechá Johanka. To je dobrý matroš. Tady to ti můžeme hodit, tady to hodíme tomu. Já si myslím, že teď už by se mi sem to brnění mohlo hodit. Wait. Nejde. Tyjo, to je pakár na lidi. Aha, tak se mi tam vešlo, lol. Tak, koupili jsme se ho za 3000. Tak aspoň koukejte zezadu, teďka jak má tady ty zlatý věci. A když se ho dáme, tak se nám trošku to brnění změnilo. Není to nic moc, máme teď teda lepší asi rezistenci proti útoku, nebo nevím, jestli to je čistě věc estetická. No, já jdu teda za tím Orleánem, přiblížíme si mapu, protože pro mě je to teď divný hrát s tou odblíženou mapou. A můžete vidět, že tam u mece jsou dvě bílé tečky, takže dvě vesničení. Musím říct, že jsou celkem jako, mají koule, že tam jsou, když na nás mají za chvilku zautočit. Tak, vypadá to, že jsme podcenili our foe, asi našich nepřátelů ability, schopnost, deceive. Deceive je, když klamete a oni vám uvěří. Jak se to teď říká v češtině? Oklamali možná. No, dokázali se infiltrovat, nebo dokázal infiltrovat spáje, neboli spy, ty vole, to takový lehký věci. Vy víte určitě, co je spy, protože jste hráli Team Fortress 2 zase všichni. Špiona do našeho města. Naši skauti říkají, že velký anglický konvoj s kanonama míří naším směrem. Naši nepřátelé protrhnou naše obrany. They will try to appropriate whatever military secrets we hold. Jo, chtějí získat za každou cenu naše military, armádní tajemství. Této akci musí být zabráněno. Zajistím lučišníky na hradbách. Připrav se obraňovat hrad. Vem si tenhle
Artefakt, Tiger Eyes, it should... Tiger Eye, tygří oko, mělo by ti dobře sloužit, ok? Fu, ty dialogy. Tak. Já nevím zase, co je tohle slovo, já to slovo třeba znám, ale já nevím, jak ho přeložit. Garantuje nositeli sílu tygra. Zvyšuje tvůj damage používaný jako zbraněma, takže všechny zbraně mají o 10% větší útok. To je dost dobrý, to se asi vemu. Já nějaký ten energy útok asi kašlu. Nebo tady to bych. Travel distance šípu, já stejně do dálky střílet nebudu, takže si to takhle zase vemem. OK. A já teda běžím k branám. Tak. Archeros, jo, lukostřelci byli najmutí, aby bránili zdi, nevím. Tak, a je to tady, lidi. 53 minut, přesně hodinka, jak jsem říkal, to zvládnem. Hlupáci. Mysleli jste si, že to bude tak lehký zbavit se naší přítomnosti? Ha, vrátili jsem se. Tentokrát s armádou elitních dobývacích jednotek. Připravte se na vaší zkázu. A William DePaul, to je jeho brácha, já se s dovolením napiju. Stupidní Francouzi. Odpor je zbytečný. Is futile, to bych takhle asi přeložil. Vaše snaha ochránit toto město přišly vniveč. Jaký impotentní scum, zase zprosté slovo, pravděpodobně může zabránit obsazení tohoto města teďka. Muži, men the canyon lads, to jakoby oslovuje ty s kanonama, zapalte střelný prach, střelte na vchod nebo na bránu tento čas, nikoho nešetřete, ok? A já můžu udělat takovou kripl jednu věc, kterou oni nečekají. Teď nám zase samozřejmě ničí bránu. A aby nám ji neničil, tak já ji otevřu. Teď ještě když střílí, já si teda vemu zápalný. Ty jednotky budou chtít vtrhnout do města. A jelikož já mám ty úžasný zápalný šípy. Koukejte. Tak, na chvilku ji zavřeme. Koukejte. Tomu se říká použít hru a využít její chyb. Tak zase to otevřeme, aby nám tu bránu nezničili. Tak. Tak. A teď tady nastává takový problém malej. Tak můžete vidět, že ten jejich útok mi dal. A můžete vidět, jak padají ty jednotky. Vidí, tak málo mají života, proto já nechci a nemám rád ty jednotky. I've been attacked. Okay, Janko, okay. Zase jo. Tak F3, já tady poberu všechno, co tady můžu. Ty venku asi můžeme nechat ty lidi, protože... já si myslím, že to tam zvládnou. Tak, můžete vidět, že jsme jednoho z jejich hrdinů už porazili. Tak, Jean de Paul. Zaštvaný... Vazalové. To už jsme si četli, zase vy bezcená smečko psů, až si odpočinu, tak se vrátím a budete trpět, no jasný, to jsou takové klasické hlášky, když si prohrál, kámo, co? Tak a dostali jsme další věc. Citrine Spiral Pendant, ok, tak to nevím, jak bych přeložil. Tento citrín ti pomůže, nebo nositeli pomůže a garantuje increase, zvýšení v obratnosti o 10. Samozřejmě, takže tohle je taky dobrá věc, kterou bych mohl použít. Já to tady to hodně mecovi, tady to si vemem. Tiger Eye, OK. Takhle se mi to líbí. Jump Heavy a tak si dávat nebudem. Dáme si Seal tady na 50. Defense na 25 aspoň bych si ji pak dal.
A nejhorší je, že vám nesmí někdo umřít v tom scénáři, takže když tady počítač hraje za mece a náhodou by umřel a rozhodnul se, tak to musíte celý restartovat, pokud to nemáte uložený. A je to pěkně na pytel. Tak. Už se zvyblbnul, kámo. Ještě ne, aha. Můžete vidět, že je tvrdší tenhle Jean de Paul než jeho brácha. Oj. Jsem si dal kombo a nemohl jsem to zastavit. Ani teď. Ani teď. Hele kámo, ty tvoje komba už stačí, ne? Ha! Sakra. Jedna rána už bude po něm. Už bude po něm. Oh! Nice! 58 minut, přesně hoďka to bude, možná trošku díl, ale to je super, možná se ještě zakecá na konci. Tak, Fine Sword, Fine Match, který byl ručně vykován v velmi horkých uhlích, to zní blbě. Base Damage plus 30, Rush Attack plus 50, ok. Rush Attack já vůbec nepoužívám, takže nevím, jestli tenhle meč. Tak, a tenhle říká v podstatě to stejný, zase až se odpočine, tak se vrátí a zabije nás všechny, no jasný. To se nemusíme překládat, to je jasný. To jsou ty klasické hlášky, ok? Completed, to jsme měli. A jaký je tenhle meč? Base damage plus 20, down attack plus 30, to je super. A tady to je... Já tady ten... tuhle věc asi hodím tady rychle... To hodně dlouho neuvidíme, co? Bastardu Orleánskému, to nevadí. Nebo Mecovi bych to možná mohl hodit. Ok, ten tady má místa dost. Protože já si ten meč možná budu chtít přehazovat, protože ten Rush Attack nepoužívám a ten Down Attack používám celkem často, takže při boji s hrdinama se to určitě bude hodit. No něco se tady sežerem. Neukončí se ještě... Tak, co to máme tady? Tak, to dáme zase Mecovi. Nice. A co, musíme zabít ještě tohleto, nebo to už jako, no? A vidíte, venku jsou a jim je to jedno. Tak, vítězství! Obránil si hrad Orleans. Dobře. Dobře si ochránil hrad Orleans. Úspěšně si repelling asi odvrátil anglický útok, obléhání a odstranil z všechny nepřátelé v jejich kempech. No, nevadí, že jsou před náma, ale v pohodě. A můžete vidět, že tady na minimapě, nahoře ty lukostřelci, kteří tam byli, já jsem na mě ani neukázal, tak už je skoro po nich. A v podstatě to, co bylo tady dole, vůbec nic neudělali, takže jsou úplně k ničemu. Tak, OK. The Brief Mission. Co jsme dostali za známku? Bčko, OK. Fko, samozřejmě stál tam a nic si nedělal, možná si zabil jednoho týpka. Tady můžete vidět všechny splněné úkoly. Oh. Prevent the enemy from entering Orleans. My je můžeme zabít vlastně před Orlánem a dostali bychom 2000 expů. Sakra, to jsem mohl udělat, to jsem nevěděl, že je za úkol. A tady asi není na co se kouknout už. No, tady můžete vidět jednotky, kterým zbyly Mecovi, samozřejmě všichni umřeli, protože je úplně neschopnej. A... No, zabil dva nepřátelé, já jsem jich zabil 183, wow. No, já děkuji, že jste se teda koukali na tohle video. Doufám, že se vám to líbí. Příští díl myslím, že by se taky mohl vejít do hodinky, nejsem si jistý, takže to by bylo super. A mějte se krásně. Čus.